V poslední době proběhla médií zpráva o zrušení zastávky u metry u haly. Občané si dost stěžují na to, že musí ze zborovců chodit až k benzínové čerpací stanici. Jaký je vývoj v této situaci a co město plánuje, aby nějakým způsobem vyšlo občanů stříc a napravilo ji? Takže je pravdou, že ta zastávka metry byla zrušena z důvodu toho, že vlastně soukromý vlastník metra dal výpověď Čadu Blansko. Je to samozřejmě nepříjemná situace to řešení nebo, nebo ta výpověď byla prostě docela rychlá, takže v té prvé fázi, co se týká městských linek, tak se posunula zastávka k točně Avaxu, co se týká těch meziměstských linek, tak bohužel teda Cordis, který zabezpečuje integrovaný dopravní systém, odmítl, aby tato linka zajížděla mimo, mimo hlavní trasu, takže byla zřízená zastávka dole u metry. Je to samozřejmě nepříjemné a město, vedení města okamžitě začalo jednat, kde, kde, by bylo možno zřídit zastávku tam na ulici Pražské nebo, nebo tam v tom okolí. Vlastně proběhlo i jednání s vlastníky metry, kteří nechtějí prodat část jenom dejme tomu, pozemku, který by sloužil na zastávku, ale v případě chtějí prodat úplně, úplně celý prostor, což pro město asi v tuto chvíli reálné není. Proto jsme začali hledat prostě umístění a pozemky vlastní. Už máme řešení, které je naklesena studie. Je to projednáno i s dopravní policií. Podle prvních informací by tam neměl být problém. To znamená, že zahájí se územní řízení a bylo by to vlastně v jednom směru u učiliště metry a v druhém směru, jak je ta autoškola před vlastně stavebninami. Takže tam by byly zářezy včetně stříšek, aby, aby to bylo, mělo opravdu formu, formu zastávky a dokonce zvažujeme, že by tam nebyla zastávka jenom jenom teda mezi městské linky, ale i městské, městské hromadné dopravy v Láncku. to znamená zůstala by jako Avaxu, tak ještě by byla rozšířena tam v tom místě. Takže ty jednání probíhají a vlastně e, dnes je rada, která bude schvalovat ještě změnu v návrhu rozpočtu na rok 2012 a už tam budeme schvalovat finanční prostředky na vybudování těchto, těchto zastávek. Kdyby se mohli občané dočkat, že by tyhle zastávky byly v provozu? Tak bude to záležet na délce stavebního řízení. Hledáme cestu, aby to mohlo být například na ohlášení. Pokud to bude stavební řízení, tak to nějakou dobu bude trvat. Já předpokládám, že zhruba v létě. Dřív to bohužel teda nebude. Na čem ztroskotala jednání s vlastníkem metry o prodeji tohoto pozemku? Tak my jsme byli ochotni koupit určitou část toho pozemku, tak aby tam mohly zajíždět autobusy a byla tam udělána točna, což podle našich odhadů bylo zhruba 1500 m čtverečních a vlastník metry nechce kouskovat to území v žádném případě. To znamená, že. Je připraven pouze prodat celý, celý, ten prostor, který je několikanásobně vyšší a pokud by, já to teď nedokážu odhadnout, ale pokud by se to kupovalo celé, což je pro město prostě nepoužitelné, tak by se to vyšplholo řádu v třeba 10, milion, když to 10 a více milionů korun, což je, což je nemožné, nebo určitě neefektivní pro město. V tuto chvíli my ty zastávky, které budujeme, tak odhadujeme, že bychom vybudovali do milionu korun.